Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu z Minecraftu. Tohle je třetí díl, já jsem Axi.cz, tak vás tu vítám. A hned se vrhnu do hraní. Dneska je v plánu, asi dostavíme náš dům a možná postavíme nějakou farmu a získáme nějaké jídlo, který by se nám hodně hodilo. No nejspíš teďka půjdeme najít nějaký to jídlo, něco tady to v okolí pozabíjet nebo někde získat. Uvidíme, jak to tady najdem. Asi moc toho tady nenajdem, protože tady jsou jenom ti koňové blbí. Ale můžeme se jít kouknout. A nebo já to udělám takhle, že já si teďka zvětším farmu. A budu pěstovat to obilí tam a z toho si udělám chleby. A bude to lepší takhle. Tak jdem si pro věci. Možná půjdeme se natěžit nějaký dřevo, protože nemáme nic skoro. Tak tady. Máme tady nějaký jídlo, nemáme. U sebe taky nemáme nic, tak se jdeme ještě tady kouknout k farmám. Ještě budeme zvětšit trochu. Jak se to trochu seká, se omlouvám. Tak. Dáme tady nějaký semínka ještě. Počkáme, až to vyroste. Ale stejně by to chtělo najít nějaký jídlo, protože stejně máme, než to vyroste, tak umřem dřív. Mám se kouknout tady, do těch hor, jestli tam něco nebude. A uvidíme. Doufám, že něco najdem. Potom si půjdeme postavit nějakou tu lepší farmu, zatím jsem to tam jenom dal tak, jenom aby nám to vyrostlo mezi tím, co tady budeme hledat nějaký to jídlo ještě. Takže tak. Jdem něco najít. Doufám, že tady něco bude. Jo, ovce, aspoň že tak. Taky padá maso, takže dobrý. Super, jedno maso, no, 2 masa dokonce. Další maso. Ale chtěl bych tady aspoň 2 nechat, abych si je mohl dovíst. Takže tyhle už tady nechám. Abych je nemusel hledat někde jinde. Aha, tam je ještě jedna. Ale proto se mi nechce jít. Najdu potom nějaký jiný. Tak jo, tam jsou ještě další ovce, tak ty už zabijem. Necháme si tady tyhle tam. Doufám, že tady bude ještě hodně těch ovcí, protože ty se budou určitě hodit. Protože jídla není nikdy dost. A jakmile si vypěstuje nějakou první to obilí, tak si zkusím nahnat co nejvíc zvířat dom, aby jsme už je měli všechny a mohli bychom pomalu rozmnožovat, aby jsme měli potom jídla hodně. A nemuseli jsme se takhle za to starat teďka. Už nemám hunger vůbec, takže budu umírat. Tak uvidíme, no. Tak, to je mrtvý. Tady ještě nějaká někde ovce. A tady je ještě. Zabijeme a jdem asi zpátky, protože tady už nic nebude. Tady je poušť. Tam se mi jít nechce. Když nemám životy. Aha, tady je tata. Tady je další ovce. Tady, když si tak uvědomuji, že oni v té vesnici neměli ani farmu, nic. Takže pomalu slezu. Tak. Je škoda, že tady neměli farmu, bych si ho mohl aspoň vzít. Nevadí. Tak jdem zase zpátky. Tady byla ta ovce, že? 2 dokonce, zabijeme 3. Super. Tak 4 dokonce, tak je zabijem, protože tam ty si dovedem, jsou tam, jak jsme tam nechali je. Tak. A
Budeme mít hodně jídla už. Tak. Ještě tady tu a už jdem zpátky. Tak. Tak, je tady něco ještě, nějaký zvířata asi na tom jsou ty, tam z nich nám nic nepadne. Tak, je slepice, ale tu nevím, jestli budu zabíjet, tu si rovnou asi možná, jo, vajíčko, to si určitě vezmu. Vajíčka, pojďte slepice. Určitě tady tu můžu zabít, protože tady byly dvě. Tak a pojďte za mnou. Pojďte. Slepice blbý. Aj ty, pojď, hej. Tak, pojď. Hej, tak no. Hej, nevští mě, pojď. Pojď. Pojď, no. Tak. Pojď a jdeme. Slepice. Ještě vajíčko. Taky vezmu. Tak a jdeme. Pojďte. Slepice. Blbý. Aspoň, že budeme mít slepici, jo, tam je další, tu potom půjdu zabít. Tak, pojďte. Ne. Vezmeme aspoň jednu. Třeba nám druhá padne z vajíčka. Tak, kde my bydlíme? Tady už někde to bude, ne za chvíli. Jo, tam je náš dům, takže já tady dovedu kousek. Pojď. Tak. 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 Já tady vykopu nějakou díru. Já mám takovou menší, abych tam mohl hodit zatím. Pojď. Pojď sem, ty krax, no. No pojď. No, není blbá. Slepice jsou nějaký moc chytrý, tak. Tak. Jo, máme dvě, aspoň si tak. Takže to se už nemusíme starat. Tady si dáme píct maso. Tak. A jdeme asi nějak stavit pomalu ten náš dům. Tady si nechám to železo, ale potřebujeme. No tady můžu tak nechat. Tak. Maso konečně nějaký máme. Tak. Já asi půjdu zatím. Jo, ona se dělá ta kůže tady z těch králíčích. Tak. Aha, super. Máme další kůži. Se bude hodit. No, další první. Nevím, kam jsem dal tam tu, co jsem měl. Teda si jsem nějakou vůbec měl. Mám takový pocit, že jo. Tak, dojíme se doplna a půjdeme. No, tak se nejdřív vyspíme a potom půjdeme to. Rozbijeme tady sekírku. Tak. Já sekírku, lopatu, co to melu. Vyrobíme si novou. Já vezmu nějaký dřevo. Tak. Čky. Tak, lopatku. Šup. Už můžu jít spát? Já už můžu, tak super. Tak, jeden. Jdeme natěžit nějaký dřevo. A hlavně asi nějak, já nevím, z čeho uděláme tu střechu. Podlahu udělám asi tady v těch dubových těch, nejspíš. Z těch dubových prken. Takže to jo, ale střechu z čeho uděláme, to nevím. Ještě uvidím. Co by se tam tak mohlo hodit. Možná nějaký kámen ze stonu, nebo nevím ještě. Uvidím. Možná ze stonebricku, nebo nějakého toho nového kameně. Teďka co je od 1.8, možná z toho šedého. Nejspíš asi udělám.
Ještě uvidím. Tak. Je mi tady trochu dřeva. A nebo já to udělám i tu střechu tady z těch dubových těch prken. Udělám to ze schodů dubových, to bude lepší. Tak, to bychom měli. Ještě tady potěží na tady strom. Tak, tak. Tady je jabko, super, to se bude hodit, čím víc jídla bude mít, tak tím líp. Tak. Tak, tak. A ještě tady ještě nějaký ty břízu si natěžím, protože jsem chtěl vyrobit ještě nějaký ty dveře světlý. Tak. To by bylo. Tak, když jsme tady ještě už někde na nějaké cestě, tak tady někde najdu tu vodu. Jo, tady je ta voda. A natěžím si rovnou nějaký písek. Že ten byl potřeba na okna. Takže... Tak. Tak. Natěžím si trochu písku. Ne, to jsem nechtěl. Tak. Tak. Kolik máme? 19, jo, to bude stačit. Trochu zadělám. Tak, to nepoznat. Farma roste, takže dobrý. Máme 8 level, to je dobrý. A tak, maso už bude mít asi upečený. Jak předpokládám. Jo, bude. Jo. Tak. Tady vykopu podlahu. Dáme si zatím pít to sklo, nebo ten písek na sklo. Tak. Vykopem tady tu podlahu a uvidíme. Jak dlouho natáčíme, no moc dlouho ne. Tak. Za chvilku to bude. Přemýšlel jsem, že bych si udělal dvě patra tady na tom baráku, ale to je zbytečný. Nebudu to dělat, radši si spíš udělám patro do spodu jako podzemí nějaký. To bude lepší, nemusím aspoň nic stavit, jenom si vykopu díru a tam můžu mít nějaký sklad nebo něco. Zatím menší. Tak, to už bylo, dáme to všechno na prkna. A i tohle dáme všechno na prkna. Vyrobíme dveře světlý, tak, tak. Takhle, ukážu, jak to vypadá, jo. Je to tady mnohem hezčí než normální. A i semka je dáme. Tak. Dáme semka podlahu. Aha, no, já jsem tady nevykopal, takže ještě jednou. A je tam určitě. No, jak jinak. Chceme já prostě. Sakra. Jo, aha, tady tyhle tam vlastně dáváme. Tak, tak. Tak. Tady vyplníme. Tak. Tak, už to skoro máme. Podlahu budeme mít. No tak nebudeme. No, to máme dost ještě toho dřeva. Ještě budeme potom muset jít natěžit na tu střechu. Tak. Podlaha hotová. Vyrobíme si čestku, ještě jednu aspoň. Tak. Dám si už sem. Jo, sem. Tak, vezmu nějaký věci. No, asi všechny vezmu. Tak. To by bylo. Tak. Tak. A hážu tam zbytek. Tak, to by bylo. Vezmu crafting table. Dám sem. Až teď je to skoro vypálený, tak to ještě nebudu, to nechám, až se to dopálí. Tak jo, a počkej, tak to můžu vzít, tak. Sklo už asi bude stačit
tohle. Tak. Tak. To by bylo. Takhle. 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 Tak, okna máme. Tak, ještě tu střechu uděláme a bude to. Tak. Tady máme vypálený tohle, to můžeme vzít. Teď zničíme, postel zničíme taky. Si dáme sem, postel si dáme, nevím kam, třeba sem. Zatím. Tak, můžu si vzít nějaké věci. Asi zatím. Vezmu si tady nějaký to dřevo, ještě tohle si vezmu, motičku, asi jo, vezmu si taky, protože asi budeme dělat ty farmy, hlínu určitě, vyrobím si 2 kýble, 6, no, 7, tak, 6, ježišmane, tak, hotovo, 6, konečně, to se mi povedlo jako. Já to kazím dneska. To je hrůza. Tak, jdu si pro vodu. Uvidíme, jak na farma roste. Doufám, že dobře, že už je aspoň vyrostla trochu. Jo, už to docela roste, takže dobrý. Zajímavé je, že vyrostly to, co jsem teďka zasadil, a to, co už tady je díl, tak to neroste. Je to divný, no, to je jedno. Tak. A tady asi bych si postavil zatím nějakou farmu. Menší. Tady to skopu. Tak. Tady trochu posekám. Tak, to by bylo. A i vykopu díru na vodu. Nevím, jak velkou. Tak by mohlo stačit asi. Tak. Dám semka druhý kýbl. Tak. Tak. Vedle. Tak. A tak. Vezmeme motiku. Pooráme to. Sakra, to jsem nechtěl. Tady to zadupu. Tak možná. Tak. Tak. Motika je skoro rozbitá. Kamena nic nevydrží. Tak, farmu bychom skoro měli. Ne, to jsem nechtěl. No, samozřejmě, že. Teď už nebudu potřebovat, tak. Písenka to dám. Ale byla se nám lopatka, tak si musíme vyrobit novou. Tak. Tak, to by bylo. Máme nějaký semínka. Tady zasadíme. Tak. Super. Tak, na druhou stranu potom zasadím mrkve. Tak, nechám to tady růst. Tak, najíme se, ale aha, máme jídlo tam. Takže tak, tady je jídlo. Co slepice, se už kouknu na slepice. Jo, vajíčko další, bych chtěl. Tam nechci líznout. Tak. Kopu to spodní. Vrchní. A neutečou. Tak. To by bylo, zase bude noc. Což je blbý.
A střechu ještě furt nemáme postavenou. Už bude natáčet tak něco kolem 20 minut asi. Takže za chvilku to ukončíme. Ale asi uděláme jenom tu střechu plochou. Jsem se rozhodl. To bude hezčí. Nebo ne hezčí, ale mně se to nechce moc dělat. Nebo já nevím. Ne, uděláme ju normální. Normálně takovou tu špičatou. Tak. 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 Ale to nám si nějak moc na dlouho nevystačí. Mám si tady nějaký schody, asi někde, nevím, tak. Tak. Takový pomocný blok, tak. Jdem se vyspat, když jsme náhodou umřeli. Když jsem si rozbil tu postu, tak se mi to asi zrušilo. Tak jak tady máme uložený ten rysovací místo. Tak. Tak já tady postavím trochu z té střechy, tady z těch schodů, co mám a za chvíli se ozvu. Tak jsem zpět, vidíte, že mi to vyšlo přesně na jedno kolečko dokola a jedno mi zbylo, takže to tady jenom někam plácu. Tak. A jdem asi ještě možná se kouknout na farmu, jestli vyrostla už. Tak. Jestli jo, tak už bychom mohli, ne, mrkev ještě nevyrostla. Jdem ještě zabít tady ty slepice. Nebo aspoň pozbírat tady ty vajíčka, jestli tady jsou nějaký. A i rovnou je asi zabít. Sakra, jsem nechtěl. Tak. Kde byly ty slepice? Já už ani nevím. Tady asi ne. Nebo já nevím. Já jsem trošku zmatený. Já asi už vím. Tady, tak. Tudy. Tady byly někde? Kde byly? Já jsem je ztratil asi ty slepice. Nebo já nevím, kde jsou. Já už nemůžu zapamatovat. Já se si nezapamatoval, kde byly. Tady? Tady byly asi. Někde. Nejspíš. Ne. Já nevím. Z toho blázen. Tak, ukáž. Tady žádný zvířata nejsou. Tak, kde jsou? Ale ovce. Nevím, jestli je zabíjet, že bych si odtaď radši odvedl ty ovce. Ale černou, jo, černá by se mi taky hodila vlastně. Černou vlnu asi taky budu chtít. Kdybych ho asi vezmu, se bude hodit. Tak, tak, no, to kašlu už. Tak, to by bylo. Tady žádný zvířata nejsou. Tak tam ty ovce jsem mohl zabít a vzít si potom tady ty. Ale nevadí. Tak, zasadíme si tady ještě sugarcany kolem. Jež. Tak, ať nám to tady roste. Vidím, že už nám první, ne, ještě nevyrostlo, to už vypadalo, kdyby to bylo vyrostlý. Já nevím, už budeme natáčet něco přes 20 minut asi, tak už to za chvíli končím. Uvidím ještě chvilku. Nevím, kdy jsme začínali, ale už si tak myslím, že už to bude tak akorát za chvíli. Takže uvidím. Tady vyhodím vajíčko, tady k těm slepicím našim. Uvidíme, jestli kde jsou, tady. Tak, šup, není slepice, nevadí. Najíme se. Ještě máme hlínu. A to potom offscreen. Asi offscreen dotáhnu si ty ovce.
zadělám tady tu díru hlínou a budu asi trošku farmařit a rozmnožím si ty zvířata všechny, co najdu teda. Jestli pokud nějaký ještě najdu, kromě těch slepic a ovcí. Chtěl bych asi off-screen najít všechny zvířata a pomalu si je dotáhnout. A potom bych vám to jenom ukázal, že bychom si potom postavili nějaký ohrady na ně. A asi to bude všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli ano, tak dejte like, nebo taky dislike, jestli se vám nelíbilo, a napište nějaký komentář, co by se mohlo zlepšit. Nebo jestli se vám něco líbilo, tak to můžete napsat do komentářů. Děkuji za zhlídnutí a zatím ahoj.